se snažím utéct. Hry a soutěže, skákací hrad, vystoupení kouzelníka nebo psovodů z Josefova. To vše nachystalo vedení Prušánek a kulturní komise pro děti, aby jim zpříjemnili konec léta. Na rozdíl od předchozích ročníků, kdy rozloučení s prázdninami překazilo počasí, vyšlo letos vše na jedničku. Dneska je, jestli se nemýlím, pátý ročník, takže už takové polokulaté výročí a pamatuju si to naprosto přesně. Před těmi 5 lety, to bylo můj vlastně první rok, když jsem nastoupil na radnici. A tak jsme si řekli, že něco udělat pro děti na konci prázdnin je bezva. Pořadatelé program pro děti každoročně mění a jednou z letošních novinek bylo vystoupení kouzelníka Václava Katony. Ten malé publikum nejen pobavil, ale také zaměstnal. Prušánky už zná a moc se mu tu líbí. Je to fajn, že se nám to povedlo po 22 letech se k vám vrátit. Jsem moc rád, perfektní obecenstvo, super příroda, počasí nám vyšlo. Já myslím, že jsme se všichni pobavili a že se k vám určitě rádi zase vrátíme. Dnes jsme samozřejmě čarovali, břichomluvil jsem, byla to iluze z Anglie, skákací hrad jsme sebou přivezli pro děti. Samozřejmě jsem také připravil své hlavní číslo, ty kruhy z obecné školy, aby nám nezmizely. A zvláštně je na tom to, že ty kruhy nepochází z Číny, jak někteří kolegové tvrdí, ale z Tibetu. K nám do naší rodiny to přivezl můj prapraděda, který se jmenoval Antonín Šajch. A 10 let učinkoval v Číně a z Číny to přivezl k nám. Takže u naší rodině kouzlíme více než 200 let. U koho šiješ? U kterého modního návrháře, Aničko? Já. Ano, ty. Ty. No, ty u koho šiješ, no? U Versáče? Ne. U Gucciho? Ne. Tak u koho? U Sekáče. To je známý modní návrhář, ano. Tak, Aničko. Já mám nápad. Jaký? Zaspíváme si. Pak jsou tady tradičně naši psovodi z Josefova. Představují svoje dovednosti s těma psíkama. Máme tady naše hasiče, kteří představují svoji techniku, máme tady naši obecní policii s autem, je tady donera se sanitkou, aby se děti mohli podívat, jak vlastně vypadá ta technika uvnitř. Máme tady 4 koloběžky, pro zajímavost jsou tady skauti, jako každoročně nám vypomáhají s jejich různými hrami. Lukostřelba je tady, malování na obličeji, velmi, velmi žádaná zábava tady pro děti. Pořadatelé byli s účastí více než spokojeni a my vám na závěr reportáže přinášíme zhodnocení akce od těch nejdůležitějších. Ty jsi tady tančila, střílela a byla si pomocnicí kouzelníka, co z toho tě nejvíc bavilo dělat? Pomáhat kouzelníkovi. Co se ti nejvíc líbilo z dnešního odpoledne? Ten kouzelník. A na co se ještě těšíš? Na to kino. Nejvíc mě zaujalo asi tady ty meče. Mě tady bavilo ty auta hasičské. Nejvíce nám tady líbila ta sanitka a policajti a hasiči.